Čus, já tě vítám u novýho videa a dneska to bude ze hry Critical Ops, protože nebudu už natáčet Respawnables, protože se mi vymazal účet, takže RIP Respawnables account. A zase si řekl, že bych mohl natočit nějakou sérii, z Critical Ops. Tak doufám, že se vám to bude líbit. A já jsem si řekl, že dneska bychom mohli zkusit Deathmatch, Defuse, Gun Game a Ranked Defuse, jo? Že bychom to takhle zkusili vystřídat, jo. Takže zkusíme Deathmatch. Deathmatch snad každý ví, co to znamená. Jsou tady různé mapy, jako je Plaza, třeba tohle, Bureau, co ještě? Ride, to je nová mapa. Doufám, že se vám teda tohle video bude líbit, protože to je moje první video z Critical Ops. A Deathmatch, já vím, že hodně přeskaku, ale Deathmatch je o tom, že jsou dva týmy, teroristi a policajti. Modří jsou policajti a oranžoví jsou žlutí. Jsou teroristi. Je to napodobení na CSka na mobil, jo. Takže je to jako CSko na mobil. Jsou tady taky skiny. Jinak by to nemohlo být podobení na, že jo. Každé střílečce snad musí být skiny. Každé ne, ale možná by to bylo lepší. Tak, my se už vrhneme do hraní, já vím, že tady už dávno hraju, ale mluvil jsem o něčem jiném. Z Critical Ops budou vycházet teďka docela často videa. A sorry, že nebylo tak dlouho video, zase jsem prostě na to neměl čas. Protože jsem neměl ani megabajty kvůli Respawnablesku, protože mě to se zabíralo strašně moc místa v telefonu, takže jsem si to... Já jsem to udělal takhle, já jsem chtěl normálně dál natáčet, ale odinstaloval jsem hru, protože byl nový update a neměl jsem na to mega. Odinstaloval jsem hru, nainstaloval jsem hru a byl jsem prostě bez účtu mýho. Takže... Nebo já mám účet, ale už tam nemám žádný peníze ani to, takže... Ne. A můžete si tady přidávat i kamarády do týmu. Teda do týmu, do friendlistu. Jo, vím, že jsem strašný noob s AKčkem. To je s těma kravinama. Takže si vezmu... Jsou tady ranky, já jsem server 2. Ten moc si zkusím jako úplně poslední, to je Ranky Defuse. A tam se získávají ranky. Za každý vím dostanu takovou kuličku. Až ty asi 10-15 bodů tam budete mít na vyplněný bílýma kuličkama, tak můžete jít. Tak vám to dá další rank. Můj bude, myslím, bronz 1 nebo silver 3, teď nevím. Takže, ale podle mě to je hodně dobrá hra. Klidně si ji stáhněte. Jsou tady taky bedny, jo, můžete otevírat. Je tady bedna tier 1, tier 2, tier 3. Je tady Critical PS, jo. Je tady něco jako Fortnite, jo, takže. Něco jako Fortnite, taky tady vyhráváte za ten Critical PS. Nějaký věci. Je tady taky Critical PS, jeden zadarmo. Jeden zadarmo a jeden. Jeden prostě je tady zadarmo a jeden si můžete koupit za nějaký peníze, co zvyděláváte v té hře, jo, nemusíte si to, ale stojí to strašně moc, takže byste si to asi ty peníze do hry museli koupit za reálný money, což nikdo nechcete asi, co, takže já to nebudu dělat, já pojedu ten Free Battle Pass, teda Critical Pass. Protože za toho nechci vrážet prachy. Takže tak.
Hele, ono je to tady, hele, jsou tady pistolky, submachine guns, SMGčka prostě, assault rifle, shotguny a sniperky. Ale já mám teďka sniperku, přidali tady on nedávno snipu, za RG22 myslím. Ten to jistě, tady ten debil už mě pěkně sere. Sorry za to slovo, za ty dvě slova. Často u toho chytám rage, takže to sorry. Ale ve videu ne, protože nechci. Zase umím myslet, že jsem nějaký psychopat kvůli hrám. Což já někdy jsem, ale ne vůbec, ani, ne prostě často. Je málo, kdy se to stává. Že prostě chytnu rage. Nejradši bych ten mobil vzal a vyhodil ho z okna. Ale to se mi nestává moc často. Tak. Kdo poznáte CS-ko, tak co to je za zbraň. To je to, kterou hraju. I tuhle, proznáte určitě. To je USPčko, tohle je AKčko, je tu i M4, je tu i AUK. A je tady zbraň u Raytheon, což je zbraň snipa, která je hlavně na dálku. Je to něco jako VIPo. No, prostě to dává taky na jednu ránu, ale když ho trefíte do nohy, tak si myslím, že to někdy nedá. Někdy dá, někdy ne. Můžete mi psát, jak se vám tahle hra líbí. Dáme asi dvě hry. Fungují tady normálně wallbangy. Prostě úplně v pohodce, tady můžete wallbangovat zdi. Třeba tohle. Můžete s tím urejte, jo. A.k.a. vypem prostřelit. Už se mi to několikrát stalo a někoho jsem zabil. Hda? Vidíte, přesně takhle. Můžete prostřelit. Beru tohleto urejte, jo. Kterém to můžete prostřelit. Tak, mě zabíjet nebudeš. Tak. Jo, dívejte se hodně na mapu. To vám určitě poradím. Náboje ne. Jděte se na mapu, jo, protože ty modrý tečky jste vy. A červený otazníky jsou třeba granáty. A nebo hráč. A červený tečky je prostě hráč, nic jinýho. Jdeme ho najfnout. Jo. Jo. Když tak na začátku budete mít jiný knife, ani skiny nebudete mít, musíte si za 200 pointů. Jsou tady úkoly a za to dostáváte peníze. A já musím, tak já vám to takhle dám. Je to mise, já musím dát prostě lidem prostě dát 500 damage granátem, takže. To je pro mě docela těžký. Protože já moc granáty nekupuju. Jako kupuju, ale já je koupím, ale buď je hned vyházím, nebo je nepoužiju vůbec. Že ten granát si vždycky šetřím na někoho. Hele, dáme dvě hry. Dvě hry dáme. Nevím, jestli jsme hráli ještě jednu, ale to je jedno, dáme si prostě ještě jednu. Dlouho natáčíme 9 minut, to je dobrý. To je v pohodě. Hele, můžete mi napsat, jak se těšíte na Vánoce. Já se těším hodně. Předostanu PS4 Pro, takže se mega těším. Budu pařit.
A jinak se těším jako na cukroví, který už máme udělaný a ještě ho nejím, protože my to jíme vždycky až na Vánoce. Takže tak. Tak jdem na to. Jsme teroristi. Tak. No, doprčit. Tak sorry, jestli slyšíte to žvíkání, jo, mám žvíkačku v hubě, takže. Tak, hetka. Když tak je to jak v CS-ku, prostě když běháte zbraní, tak je úplně nepřesná. Což je dobře udělané. Mně se to líbí prostě CS-ko na mobil. Kdo by to nechtěl, že? Je to hodně dobrý. Jsou tady knifey. Jo, já mám jeden. To je jeden. Hele, řeknu vám takovou historku, jo. Jako příběh. Tady se mi stala asi před 4-3 týdnama, jo. Prostě normálně si hraju. Vydělám si 200 coinů. Tak 200 coinů tady stojí ta case, jo. No, viděla jsem si 200 coinů, prostě normálka, ne, a řeknu, mámě, tak klikni na to, koupila to, ne, a já dá. A já jí řeknu, tak, a teď dej open, jako je to otevřené. A já jsem se nedívala schválně, ne, a já, co tam je, a ona, nějaký nůž, a já, to si děláš srandu. To si jako děláš srandu, ne, protože já se dám, vole, toto, podívám se, a tam prostě tady ten knife, kámo, prostě, úplně, what? Prostě mega. Jsem mega rád, úplně jak kdybych vyhrál, já nevím, milion, vole, nějaký posraný loterie, ale prostě, hoši, to je tak skvělý pocit, když dostanete svůj první knife. Tohle je můj první knife. Já jsem silver 2 a mám prostě knife. Prostě nechápu. To je prostě úplně mega. Já už jsem těch beden otevřel asi 10, nepadl mi ani knife. Ani jeden podělaný knife. No, máma otevře jeden a boom. Jo, knife. To je blbý, že má takové shield, takové štít. Hned, když se spavnou, tak je nemůžete hned zabít. To by bylo moc těžký a nikdo by to nehrál. Jasný, vole, že se spavne tady kokot. Ne. Uf. OK, týpek mi dal záda, nevadí. Já si asi to jedno video přetočím, ten Defuse. Další mod, který budeme hrát. Tak si ho asi přetočím a vydám ho asi přesně na Vánoce. Asi po Vánocích. Jde možná tak 9-8 hodin večer. Takže. Jestli chcete, aby byl další díl, tak tady na tohle video dejte 2 lajky, mi stačí, jo, to je úplně v pohodě. 2 lajky jsou dobrý, to stačí. Nechci víc. Nejsem ještě nějaký pokročilý youtuber, takže mně stačí jo ty 2. Nicht. Uf. Ty tak mi dal záda. Nebo s dolem bys možná mohl dát i. Co ty tady chceš? Až tak můžete si mě přidat, jmenuji se ve hře George, velký G.
malý Eorge 1523. Přidejte si mě. Tak jestli chcete se mnou volat, tak klidně si mě. Tak mi můžete napsat na Messenger, který nemám, ale vytvořím si ho. Kdybych chtěl se mnou zahrát rankery. Ranked Defuse, jsem Silver 2. Takže já vím, jsem ještě noob. V téhle hře nehraju to vůbec dlouho. Hrál jsem to asi před rokem, ale jsem si to odinstaloval, protože mě to moc, jako vůbec mě to nebavilo. Tak jsem si to nainstaloval teď. A mega mě to baví. Hele, řeknu vám, jaký budou videa ještě. Teda neřeknu. Bude překvapení, jo. Bude to video ze hry, která vyšla asi před 2 týdnama. 2-3 před 2-3 týdnama na Android. Někteří už to ví. Ti, co už se dívají na nějaký videa z té hry, nebo tu hru prostě znají a ví, že vyšly na Android, tak to ví. A ti, kdo to neví, tak se nechte překvapit. Bude to mega dobrá hra. Okej, čupnu si, aby mě neviděli. Je to dobrý takhle kempit prostě a zabíjet hráče. Tady někdo? Tak vezmu si USPčko, nevezmu. Uf. Ty bogis. Škoda. Umřel jsem. To mohlo padnout víc killů. Kdo si všiml, tak jsou tady i assist killy. Což je docela dobrý. Tím tady nebyli. Nahitoval jsem týpka. Ne, mě dal týpek knifem, bože. Ach jo. A za 40 vteřin končí kolo i video. Takže tak. Takže se s vámi za chvíli rozloučím. Jako dobrý ninja. Okej, dobrý. Já se s tím hraje dobře, nevím proč. Ty vole, tak ten mě zachránil týpek. Jak bych byl modrý. Mrtvý. Jo, vidíte, takhle se mi plní ten critical pass. Jo, můžete si mě přidat. Jestli chcete. Tak hraju to na mobilu, jo, normálně to hraju na tabletu, ale ten mám vybitý, já nemůžu na ně natáčet. Jiří, nechceš to? Tak sorry, přišla mi babička do pokoje, takže teď si ukážeme ten critical pass. Víte, co jsem už splnil? No, já se s vámi loučím a u dalšího videa. Čus!